OK, čus, tady je Tiger, dneska si tady koupíme nový skin na... Do prdele. Taru, kde máme Taru? Kámo, tady máme Taru. No to dám tady tohle tu šuku Tenny Taru, OK, mám, já jsem musím. Tady dám ještě tady Urban Ninja a tady tuhle, a tady dneska si nekoupíme. Úplně asi nejzásnější skin, co mám? Ne, samozřejmě ještě nejzásnější, ale... koupíme si dneska tady tričko, Taru. Nebo nekoupíme. Já přemýšlím, že ho nekoupím zatím. Protože bych si chtěl mít trošičku do prdele, to jsem přesně nechtěl. To jsem nechtěl, kámo. Protože teďka momentálně jsem dal na můj Instagram. Jo, můžete mě když tak sledovat na Instagramu, pokud chcete. Teďka přikážem hrozně rukou, kámo. Jsem nechtěl, nevadí, potom když tak změním. Tak tady mám vlastně na Instagramu, jsem dal ten příspěvek. Já jsem příspěvek, no. Storíčko. Já jsem to dal jako příspěvek nebo storíčko teda? Se nedá ani jedno, jdi do prdele teďka, kámo. YouTuber, jdi do prdele, fakt. Ty vole, já to nešáhnu. Já jsem myslel, že jsem to dal na IG, že bych to dal na svůj alt účet, kámo. Neřešte jméno, jo. Ne, nedal jsem to na svůj alt účet, do prdele, tak kam jsem to dal. Či jsme to nedalo? Jo, já to ještě nevím, to vydám tady. Dám tady Luky, mu samozřejmě follow, teda like. Kámo, Luky, tak ty jsi debil, ty vole, totální. A Luky je hrozný borec třeba, kámo, jo, mě se to tě ještě nedalo. Nechte aplikaci do prdele. Jep, takže dneska si asi úplně nekoupíme, kámo, což je průser trošičku. Každopádně povinnosti byly to, rozhodně nejdu kurat hlasování. Si ho koupit nebo ne, I guess, anebo ne, já budu na YouTube. OK, hoši, já se to nebude slyšet. Každopádně dal jsem tam hlasování. Kde máme hlasovat? Tady hlasování, já tady nemám do prdele. Právě zveřejněno, když tady máme hlasovat. Tak jsou tady možnosti, jestli právě to tady koupit nebo ne, já si myslím, že už to bude zveřejněné, ale to prostě se dělá jenom když jakoby máte to zaplý Instagram, takže já to teďka reálně neměl zaplat, každopádně. Ono se bude slyšet trošku. Že já teďka počkám nějakou dobu a pokud to padne, teda prostě bude to hlasování po nějaké době, tak jo, já reálně tu tady asi koupím. Jsou na to 2 dny, ale za 2 dny si to nemohu hlasovat, ne, takže zatím čus, tady, když tak. Můžete ještě hlasovat na mém Instagramu. Tady, Just Tiger Bro. A tady máme hudbu, kterou jsem si tam dal. Jo, to je ukázka toho, a ještě tady mám ještě taková storíčka, repetic. Cesta na 20k. Jo, ještě se třeba brzy bude 20k, kámo. Do prťa, co jsem nechtěl. Takže jo, bude to jenom na vás, jestli ten skin nebudu vlastnit, nebo ne. Jo, a koupil jsem Royal Pass Plus. A padlo mi z toho Legendary Style, protože mi padl skin na Hanka. Ten Hank mi padl, kámo, což nevím, jestli úplně good. Mám teďka jo, mám Melody nějakou dobu, tom jsme možná už věděli, takže povím Fearless Player Title. A Mystery Therapy jsem dneska získal. Jsem chtěl otevřít. Na Lumi mám Power 10, mám teda Star Powerku a Gadgetu. Údajně je lepší ten stav. A mě přijde hlavně lepší, určitě taky lepší, když jsem ho trošku hrál. Potom mám tady Kenjiho na 1700, jo, ještě mám vlastně. Jo, mám už ten lepší trophy box, protože jsem bušoval tu Melody, tak mi to vyšlo sníž, že jsem to dal a ten lepší. A chtěl bych trošku začít víc hrát Piper, jo. Přemýšlel jsem, že bych na něm koupil, buď to do prčic.
Třeba tady ten skin se do něj chtěl koupit, protože ona je hrozně hezká, ten skin je hrozně hezký. Já momentálně na Piper vlastním Pink Piper, Mariposa Piper, nemůžu to zavřít Piper, ne, to dobře, to nejde. Tohle tu Capit Piper, kterou jsem vyhrál od Zixe, tohle jsem koupil, tohle to mi padla, tady tohle jsem vlastně zbral pásu plus. Bude nebo trošku vzácnější, protože je to vlastně Katarina Kingdom skin, ze kterého já mám pár jenom to. Lousku, co jsem nechtěl. Do prdele. Jsem nechtěl nadávat dneska. Nadávám. Do prdele. Tak vlastně tady tohle tady tyhle ty věci. Krst Kenjiho. Shukutenitara. Taru, tak. Tsunu. Já prdele, nemůžu přečíst. Tsukomogami Piper, Yokai Piper a Kaza Obake Piper. A potom naloženě tady ty krásné piny. Tady ten pin na Taru, kam to je docela dobrý. Vytlemený Kenji, smutný Kenji, naštvaný Kenji, srdíčkový Kenji, like Kenji, nevím, jak to říct. Kenji, tenhle ten basic Kenji a samozřejmě ten speciální pin. Fosas. Tleskací pin samozřejmě. Tady tyhle piny z Samska na Kingdomu vlastně. Tohle se mi padl a ještě by tady měly být ty spreje, jo. Nejsou, ale se to neukazují. Jestli to nějaké spreje, myslím, já jsem měl toho, no myslím. A tu včelu, určitě jsem měl nějaké spreje, já to přísám, že jsem měl spreje. Jo, tady ten Lotus, ten mám docela rád. Potom tady tenhle ten. Potom tady tenhle ten, který mám zbral pásu. Tady se žádný podran. Potom tady ten mi padl. Jsem tady tenhle tím. Za dobrý, kšele. Hlavně by tam nebylo toho, ale to bylo asi na jiném účtě, nevadí. Každopádně, to je všechno pro dnešní video. Čus a kdybyste chtěli, ať tu Taru koupím, tak asi si můžu možná ukázat. Každopádně, kdybyste chtěli, ať tu Taru koupím, tak stačí hlasovat do Instagramu a třeba to vyjde. A chybí se rovně ty máme, ale mně se ani moc ten Mortis jako nelíbí, mně se líbí ty jiné. To se bude také čas zprávat. Ale má docela dobré střely, hází takhle mobily. Bem a prostě ultimátka je úplně úžasná, abych se teda potřeboval trefit na to. Ta ultimátkové tlačítko. Do prdele. Jo, každopádně to hodí. Jsou to takové hodinky, což je docela husté. Jo, takže pokud se to bych tenhle skin ovlastnil, tak stačí jít a hlasovat. Do prdele, já to nemůžu zmáčknout ten spray. Takže zmáčknout ten Patrick spray, I guess. Pardon. Takže to je Patrick, ne? Ne, teďka je změním prsty. Ne, to je špatný spray. To prdele. Ale líbí se mi to spray, jo, tady ten. Ok, zajímavé. Jako asi není zase tak dobrý, kámo. Jo, tak jsem chtěl. Čus.